Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. V první řadě se chci omluvit za ten clickbaitový titulek. A rozhodně to není nějaký hate na Stephena Hawkinga, jo? Ale prostě, já jsem psal o tom na Facebooku a na Twitteru a tak, a tak jsem si řekl, že natoč video. Tak jdem na to. Jak jste si asi všimli, tak je to jiný záběr. Je to totiž jiný auto, o tom jsem taky psal na Facebooku. Mě teď čeká pár dní nějakých pracovních výjezdů. Takže mám pracovní auto, Kia, to je nějaká, já nevím, já se to nevyznám. Tak jsem tady, je, mám uchyt na telefon, ale nějak se to klepe, nebo já nevím, tak třeba to zkusím nějak poladit při editu, ale tak nevím, jaký bude zvuk, je to diesel, ale docela to učí. Teď se vypnu klimošku. Ten. Hele, k tématu. Zvlášť pro ty, co mě neznají a chytli ten titulek. Tak střih. Hele, už jsem skoro doma. Jo, a já jsem to video měl tak do půlky natočený a pak jsem zjistil, tady to je tankodrom, že to je, že to stojí za prd, ale nějak to ze mě šlo blbě, jo. Ale teď jsem se koukal na nový video Pavla Nováka, Stephen Hawking, a pak jsem říkal, ty vole, tak to je přesně ono, jako, o čem chci mluvit, jo. Takže já to řeknu rovnou do věci, jo, protože prostě vždycky, když někdo umře, tak se toho chytnou, v dnešní době to je také, že se toho chytnou ty média, a začnou prostě to dojít a těžit na tom a honit ty titulky a čtenost a tak. Jo. A Stephen Hawking si to prostě tak nějak zaslouží a respekt k němu za to, co dokázal a tak. Jo. Ale prostě bylo toho moc. Já jsem celý dopoledne si zakázal koukat i na aktuálně CZ, kde vysel ten červený pruh o tom, že jako, jaký to byl světoznámý vědec a tak. Tak jsem zastavil doma, protože to chci natočit, tak se žena snad nelekne, co tady dělám. Jo, je to stejně furt nakřivo, to je jedno. Ten Stephen Hawking si to fakt prostě zaslouží, jo. To byl prostě světový vědec a otevřel ty teorie, ty moderní vesmírný vědy, když to takhle řeknu, jako do nových dimenzí a to respekt, jo. Taky byl známý kvůli té svý nemoci, kterou prostě překonal až do tohohle věku a že vlastně měl ten vozek, kde jen pusou ovládal počítač na mluvení a v Simpsonových měl dobrý štěky s tím a tak. Takže ten si to fakt jakoby zaslouží. Ale jak se to prostě chytnou média a začnou to takhle rozmazávat a chytnou se z toho všichni na sociálních sítích a ripujou takzvaně, to by hezky nazvali na GCZ, kde jsem našel článek. Jo. Zastavím se u těch médií, pak se dostanu k těm sociálním sítím. Ty média, to si úplně vybavuju v scénku, když umřel Havel nebo někdo umřel a vyšel nějaký nekrolog někde a bylo tam prostě starý datum, že ho neupdateovali datum, že to byl nějaký starý napsaný článek, připravený nekrolog, až ten člověk umřel, by ho co nejrychleji mohli vydat, jo. Tak tohle je ten mediální kšeft prostě s těma smrtima, protože prostě si těch osobností začneme asi všímat, když umřou, nebo prostě klasický, to je pravidlo, že nekrology a černý kroniky se čtou nejvíc, jo. Když umře někdo, kdo není úplně tak známý podle svého jména, jo, když umřel teď Betrna se jmenoval, myslím, ten Daber Homera Simpsona, tak to tam připsali, že daboval Homera Simpsona, kdyby to někdo nevěděl. A tak tohle se i docela ví. Ale když umře někdo takový ne úplně známý, tak se tam připíše, že to byl třeba nějaký světoznámý houslista nebo něco, abyste si řekli, hele, to byl někdo důležitý, tak si o něm něco přečtu. Jo, to má vždycky tu čtenost. Tak to je k těm médiím, jo, který to prostě takhle jakoby dojí až moc, jo. A to je ten kult té smrti, jak tomu se dostanu nakonec. Jo. Stejně tak sociální sítě, jo. To se teďka roztrh s tím pytel, prostě s Facebookem a tak. A všichni to hned o tom musí psát, komentáře a ripovat a tak. Zase u toho Stephena Hawkinga to respektuju, protože lidi, co tu vědu sledujou, tak jakoby k němu mají velký respekt. To je dneska furt rušenej. Abych se zase do toho dostal. Takže u toho Hawkinga to je jakoby v pohodě, no. Ale prostě pak, když čtete ty články o tom, jak lidi, když prostě dávají ty odkazy, tak tam dají blbou fotku nebo zkomlej jméno, hlavně, že prostě je zaripovali a můžou to takhle jakoby sdílet ty emoce a píše se, že odešel někdo jako známý a tak, ale prostě to jsou taky fráze, třeba, že někdo teda odešel, což u toho Hawkinga je trochu směvný, ale to je jedno. Že někdo takhle odešel, a u toho Hawkinga, jo, a prostě z mýho pohledu on nikam neodešel, já jsem ho v životě neznal. Tohle se řeknou lidi, kteří, když vám může někdo blízký a znali jste ho fyzicky a viděli jste ho, že jo. Ale s tím Hawkinga jsem v životě neviděl, znám ho z fotek, z videí a dejme tomu z knížek. A ty knížky tady budou furt, ty fotky tady budou furt. Ten člověk je v tohohle pohledu jakoby nesmrtelný, že jo. Takže jakoby odešel, to je stejně takový, prostě zvlášť mě to, draždíme to, jo, draždíme to. To je prostě ten
kult té smrti, jo, co je v té dnešní společnosti. Já už jsem o tom trochu točil video, jak na toho Charlieho Garda, jak umřelo nějaký to dítě, nebo jak ho vláda ho vlastně přikázala nebo soud, aby ho odpojili od přístrojů. Ten kult té smrti. Ono to není jako nic podivuhodného, jo, protože prostě smrt je fenomén, který ty lidi prostě úplně neskutečně přitahuje a definuje život, dá se říct. A je to tak archetypální věc, kterou nás provází jako celou historii civilizace. Jo? To, co se vždycky zjistí, to, co se zjistí při nějakých vykopávkách, tak se nacházejí hroby a řeší se jakoby mezníky v kultury. Kultury se řeší podle toho, jak lidi pohřbívali svoje mrtví. Jo? A všechny náboženství, které jsou, tak se snaží s tou smrtí nějakým způsobem vypořádávat a najít nějaké rozřešení, to už jsem o tom mluvil, jo. Že prostě, já nevím, křesťanství, islám mají nějaký ráj, židovství, nevím, buddhisti ty vyvanou, jo, hinduisti ty mají reinkarnaci, jo, a že se vrátíš zase, anebo postupuješ do nějakého vyššího vědomí. No, to je vlastně ten buddhismus. Takže ty náboženství na to dávají nějakou odpověď. Tak zase další fenomén je to, co ta smrt dělá v těch našich jakoby životech, jo? Že my jsme jí zároveň fascinovaní a čteme prostě dobře, čteme ty nekrology a sdílíme a ripujeme prostě na internetu. Nebo pak je někde na nástěnce ve městě, prostě jsou vždycky ty parte vyvěšeny a všichni si to čtou, kdo zase jako umřel. A na druhou stranu, pak teda, když nám umře někdo blízký, tak se s tím jakoby těžko asi dokážeme jako jak to vypořádat, jo? Že prostě zase takový fenomén toho, jak se nedělají obřady, jak se hnedka jdou na kremaci, je takový nějaký problém trochu, možná už ne takový s těma pohřebníma službama, který jsou prostě domluvený s doktorama, lidi, kteří jsou v šoku z toho úmrtí svého blízkého, tak doktor jim doporučí nějakou pohřební službu a ty za ně všechno zařídějí. Jo, hlavně, abych já to nemusel nějak zařizovat. Jo, tak prostě i kytky prostě tady si objednete, tady si kupte rakev, tohle a všechno za vás zařídíme, abyste hlavně se s tím nemuseli nějak vypořádávat. Jo, že tu smrt svých blízkých prostě tak nějak zvládat, to naše společnost jakoby neumí, jo. Ale pak jsme zase na druhou stranu fascinovaný smrti těch osobností. A já to takhle právě vnímám, jakoby takhle v tomhle celku, jo, i vzhledem k mému osobnímu životu, ale vzhledem k tomu jakožto fenoménu nějakému společenskému a filozofickému. A prostě mi to pak dráždí, když to takhle vidím v těch médiích, když to takhle jakoby frčí, no. A pro mě celý tohle je znak nějakého prostě nevyrovnání s tou smrtí, jakoby v rámci té společnosti. A já se teď přemýšlím o sobě, jak to já mám, jo. Proč mě to irituje z toho hlediska? Protože já mám pocit, že je nějakým způsobem vyrovnaný s tím sen. Ono to je i v rámci nějakého duševního, duchovního rozvoje, je to jedna z těch jakoby věcí, které člověk musí v sobě vyřešit, ať už jsou nějaké vnitřní komplexy a stíny, tak i vlastně se vyrovnat s tou svojí smrtelností, jo. Jak se to jmenuje, Cesta pokojného bojovníka, jak je knížka od Milmana. Tak tam je v jedné fázi taky jakoby prochází ten hrdina tím, že prostě jakoby pozná tu svoji smrtelnost, jakože má vize, jak se jeho tělo rozkládá a prostě v tom věku a nebo v tom čase té planety, jak prostě je úplně nicotnej a tak, jo, tenhle ten existenciální sevření, který máme každý, jo, tak je potřeba se s tím nějak vyrovnat. Tak já nemyslím, já jsem s tím vyrovnaný a tím pádem mě to dráždí, že ty lidi to takhle prostě kanalizují skrz tyhle ty přehnané řešení těch úmrtí samých lidí a pak u sebe doma se to vyřešit neumějí. A nebo naopak s tím třeba vyrovnaný vůbec nejsem a proto mě to dráždí zase, nevím. Tak závěr z toho nějaký. Nevím, asi ne. Jo, nějak, já třeba o nějakým tom rozvoji duchovním i s ohledem na tohle třeba ještě natočím, protože to tom jsem ještě netočil a mám to taky dlouho v hlavě. Ale prostě tady jsem to chtěl jenom takhle sdělit. No. Takže mi napište do komentáře, co si o tom myslíte. Jo. Ani ne o tom Hawkingovi, ale obecně, jestli vás to taky dráždí, nebo vám to přijde v pohodě. A tak. Jak jsem říkal, budu jezdit na ty pracovní cesty, takže budu moc možná točit takhle. Tak uvidím, no. Zítra jdu s kolegou, tak toho asi nebudu otravovat, anebo bych mohl s ním natočit nějaký pokec, to se ho zeptám, jestli chce být zveřejněný. Ale uvidíme, takže něco asi bude, když mi napadnou témata. Já myslel, že vůbec točit nebudu moc, ale půjde to. Tak jo, tak si mějte a u dalšího videa se uvidíme. Čau. Thank you.